Ahoj, můj dnešní tip bude tip ohledně prskavkového focení, které využijete hlavně na svatbách. Prskavky jsou dnes už nedílnou součástí téměř všech svadeb. Nevíte, jak na ně? Dám vám pár skvělých tipů, které fungují u mě. Za prvé. Vše už si s novomanželi domlouvám na předsvatební schůzce. Řekneme si, jaké mají koupit, kde bude focení probíhat a také jak. Já doporučuji středně velké prskavky, malé totiž rychle dohoří a velké nevypadají tak hezky, když už jsou konce ohořelé, což uvidíte na dalších fotografiích. Focení není dobré odkládat na úplnou tmu. Je lepší, když je šero a obloha je ještě trošku modrá. Samozřejmě někdo vždy namítne, že ještě přece není tma. Nenechte se ale rozhodit a udělejte si to podle toho, jak to vyhovuje vám. Co se týče zapalování prskavek, nejlépe, aby svatebčané udělali skupinky, z níž jeden zapálí prskavku zapalovačem a zbytek nechte, ať zapolí prskavku o prskavku. Mnohem lépe chytnou a je to rychlejší. Každopádně skupinu si musíte skorigovat, ať to dělají všichni současně. Máte více možností, jakým stylem budete prskavky fotit. Já většinou stíhám obojí. Určitě skvělý je svatební tanec v kruhu. Je dobré mít připravenou hudbu. Dopředu si domlouvám s DJem, aby tam něco pustil. Ale už jsem třeba zažila, že svatebčani zpívali koledy, což bylo úžasný a hlavně to všechny v létě pobavilo. Je důležité, aby svatebčané byli u novomanželů co nejblíže. Tady to krásně vidíte, tančí, je tam pohyb a kolem stojí vlastně svatebčané, stojí blízko. Tady vlastně teda vidíte ty ohřelé konce. Tak to mě třeba trošku vadí, někomu to vůbec nevadí, mě to vadí, takže já doporučuji středně velké prskavky na tohle focení. A vidíte tu oblohu, která je modrá, není tam úplná tma, fotka tolik nešumí. Další, co můžete využít, je špalír. Kdy vlastně novomanželé prochází uličkou z prskavek. Můžou jít klidně několikrát. Případně může ženich zastavit, zaklonit nevěstu nebo zatočit. Také to vypadá moc hezky a je to přirozené. Zase budete mít přirozenou fotku. Vůbec se toho nebojte. Lidi to milují na těch svatbách a je to skvělé zpestření svatební zábavy. Můžete samozřejmě vyfotit i novomanželé zvlášť s prskavkami, svému každý jednu a můžete, nebo někdo dělá i prskavek ty čísla, ale to já třeba nedělám. ISO nedávejte do moc vysokých čísel, ať vám fotky moc nešumí a můžete hodně věcí vytáhnout v postprocesu. Kdybyste měli jakékoliv otázky ohledně prskavek, tak se